Só pra por isso que vem. Tak to drgnie to trošku.
To nevyzerá dobre. Ale to sa zlepší.
tu vidíme, no. Dílu na převolávačku se může normálně. Thank you.
jde na rád takhle. Je tam výstraha. Se objeví každou chvíli, no? Teraz ho vidíte do toho návesti, bo? Ano, výstraha. Je tam výstraha. No, ono je to na chvíli jenom, no teď. Jdeme tam. Takže můžeme jet, jo.
Slovensko 60 a voľno. Potom také, ale trochu míň, tam už je to rovnější, já se tomu nemusím čas pochopávat. Thank you.
sto vivendo lo che so. Dostávka praktické dojmové, stav do dostávky. Nazdar, pane!